Dobra. Let's go. Horně E. Nebrzím, vole, nebrzím. Prostě jedu. Easy. Easy blokačka. Dobrý, jeden nahulil. Střílej, střílej, vole. Ale sim je, vole. Střílej víc, vole. Nemůžu. Ty pičo. Já ty musím, vole, trikovat. Dělej. Dobrý, dobrý, triku. Dead. Ještě jeden, vole. Vyjebal se, vyjebal. Dobrý, protože jsem trikoval. Vyjebal se. Pojď, pojď, pojď. O kurva. Ty vole, kámo. Malem nasil mu kamion, bore. Jsem to utrikoval. Největší král. Dobrý triku. Ale sejmi ho. Dobrý, probrzdil jsem, nice, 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 to dám. Ty kokos, nešlo nic, jedem. Jedeme dál. Proč si vypadl, drž se. Nebuď nula. Jedu zleva, zleva. Dělej, dělej. Ty kokos, tak to je hodně těžká hra. Jedu zleva, paka. To jsou ale svině. Uhni zmrde. Dobré, jedu doprava. Ty piče, dobře se odpáčím, schořil motor. Nestřelí tolik, nemáme tolik nábojů. Máme, nekonečno. Pak, jak víš. Sejmi ho. Píše, že mě tady otáčí, vole. Ty píše, to je v getáčku, vole. Ej, vole, spod této baterky. Dělej, další bango. Tady ty střílej. Půjdu za náma. Počkej, teď, no. Nice, ještě ty druhý. Ty pičo, office tři. No tak to si děláš prdel, kam střílíš? Za náma, ne? Asi... Pičo, před nás střílej, more. Pičo, tu vůbec netrikuješ. Sekundo. Však máme auto na sračku, vole. Dobrý, triknul jsem to. Musíš zablokovat. Zblokuje, vole. Ty piče, další benga. Dobrý, jdu pryč. Tak to je extrém tohle, to je extrém. Ty piče, jump. Nevadí, jedu dál. Oni vůbec nic netušit, ale už se nám z toho hulí. Ty piče, kam jedu? Dobrý. To ujedem, ne? Však držím plně, já mám nitro ještě. Oh shit. Střílej pod sebe, pod sebe. Pod sebe. Dobré, jedu dál. Ty kokos, a teď už nejedu. Jo, jedu. Oh shit, have we go again? Ty vole. Samý triky tady. Musím to trikovat, aby se nám nerozbilo auto. Vole, jiná honička. Dělej, si mi ho. Vole, to tady musím trikovat. Oh shit. Officer. Ty pičo, no tak teď musím jak trikovat. Já jsem nemohl nic udělat, nemohl jsem nic udělat. Já už zpátky nejdu, zdráme. Určitě zdráme, vole. To já už zpátky určitě nejdu. Brčáru, brčáru, trikuj, trikuj, trikuj. Musíme do vody, ne? Ne, tak ne. Já radši běžím rovně. Já taky. Pojď. Escape, dělej. Musíme to escapenout. Doufám, že mě postřelej, vole. Dělej, dělej. Dělej, vole. Jedem. Dělej. Loď. Zas tlačím já, vole. A už pro nás nikdo nestřílí, víš co. No. Easy. Nice, ale zdrhli jsme jak největší králové. Ještě neříkej, dokud nepřeskočíš. Aha. Vole, už pro nás nikdo nejde, ne? No. A jakmile jsi na lodi, tak jsi safe. Na lodi. Ale pěkná voda. But the further away, the better. Baby. Yeah, I guess you're right. Loď to je takovej, vole, spavn, víš co, je protekce proti střílení. Padluj. Padluj. Já nemůžu. Co já mám dělat? Ty padluj. Ty padluj. Já nemůžu, musím počkat, než se otočíš. Dělej, ty pič. Ne, ty musíš teďko padlat. Teď já. Teď. Já, teď toč, já. Toč, toč. Ne! Jo, musíme v oba. Dobrý, dobrý, běž na druhou. Ne, ty zůstaň na té jedné straně, já to budu kormidlova. Tak ty.
Já to budu... Ne, vole! Ne, nedělej to! Padluj napravo, padluj napravo. A běž doleva. Ty sedni si doleva a sedni jenom vlevo. Ty piče, dobrý, toč to, toč to! Proč jsi mi nepomohl? Tak vidíš, ne, vole? Ne, nepadluj! Ty jsi mě kokot, kámo. Tak vidíš, ne? Teď? Ty nevidíš, jak se to točí, ta loď? To je dement, kámo. Tak to je jasný, že chcípnem, vole. Že nechceš přežít, vole. No a teď to bude, vole, prdel. Nevím, kde mám sedět, vole. Padluj. Dobře, padluj, padluj. Dobré, běž na tu stranu tvoji, kocano. No, teď musím u tebe, vole. Dobré, běž dobré. Na tvoji. Dobrý, teď padluj, padli. Dobrý, dobrý. Padluj, padluj. Ty piči, nic nevidím. Dobrý, toč to, toč. Dobrý, a teď budeme muset točit. Pojď na moji stranu, na moji stranu, na moji stranu, pojď. Pojď na moji stranu! Nemůžu, ty koko. Ačo, ty když spamuješ Ečko, tak ty jesi. No tak to jsme píči. Dobrý. Toč. Dobré, na druhou. Dobrý, počkej, dobrý. Dobrý, stačí. Dobrý, na druhou. Kurva, proč nemůžu přeskočit, dělej. Toč. Ty píčo, my jsme dead, kámo. To je jasný, to jsme mrtví určitě, vole, to ani nedojedem, vole, ty kokot. Ty pičo. Sibidi, kurva. Kudy to bys... No, a co teď, vole? Tak padluj. No, tak to jsme píči, protože se nám zasekla hra. Můžem nějak vyskočit? Ne. Ty pičo, nám se zasekla hra, vole. Restart, checkpoint. Ano. Funkční. Dobré. Chápeš, jak fungují pádla? Ne. Já vidím, že ne. Kámo, kámo. Užij hlavu toho. Dobrý, nech to jenom tak, ať se to projede. Toč. Točím! Na píču točíš. Yeah. Dobrý, ne. Nech tak. Dobrý, já to teď koordinuju, já to budu koordinovat teď. A potom musím zabrat oba, jak ti řeknu. No, pojď. Jdem tak zlehka. No, zleva to. Projdem to zprava to projdem, pojď. Projdem to zprava, toč to! Ty píče, toč! Točím! Píče, točíš bude tak se šimpérem, vole. Toč zpátky. Dělej. Proč jsi vybral ty těžší cestu, ty dvě? No, aby si měl, aby bylo zrušo. Dobrý, netoč. Nech tak. Nech. Buď připraven na levo a připrav se. No, už padluj. Ještě. Ještě jednou. Dobrý. A teď budem... Zleva, zprava, no musíme. Pojď napravo a pojď, už padluj. Furt plnej, toč. Vle, to tady spamuje jak blázen. Ještě. Klikej. Klikám. Dobrý, napravo. Dobrý, doleva. Doprava, pojď, dobrý. Klikej. Dobré, nalevo. Dobrý. Napravo, lehce. Konečně si zjistil, jak funguje loď, vole. Jak ty to zjistil? Dobrý, ještě, klikej. Dobrý, na druhou. Nevadí. Dobré, máme to tak akorát na druhou. Pojď. Piču, to musíme dát, mi neříkej. Ty piču, to mi neříkej. Padluj. No tak, to je v píči, jámo. Ty si fakt řídíš, vole. Ty si řídíš, ty kokote. Ještě, padluj. Dobrý, nech to tak. Ty pičo, peře, vole. Ty pičo, zprava, hodně zprava. Dobré. Dobré, počkej, nech tak. Nepadluj! Nemůžeš padlovat! Bože, byl jsi někdy na vodě? Nevím, to tam být. Toč! Točím! Nevidíš do pičí? Paddle, ty vůbec nevíš, že funguje voda. Napravo. Jsme piči. To je piči, kámo. Já jenom za to. Vyroste hlava další. Toč.
toč. Počkej. Ty jak počkej, vole. Dobrý, dobrý, mám. Piče, CBD vůbec neví, jak funguje, vole, loď na vodě. Ty nevíš. Ty pičo, na peřink se zase krem. Dobré, pojď. Sprava, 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 sprava. Tak ty jsi moje dyrňa, kamo. Tak vidíš, ne? Co ta loď dělá? Já jsem spavovat na levo a najednou. Ty pičo. No, je to piči. Je to piči úplně. To radši se otočíme, vole. Počkej, padluj, padluj. Tak je to dobře. Nevím, z kterých strany, zprava, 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 ne? Dobrý, dobrý. Ona já jsem to stočil, pojď, ečko, ečko, dobrý. Tak jsme zase v píči, vole. Dobrý, on nás to rozjebe samo, tak co, jak asi jsme to dali. Ne, já zůstávám na lodi, kurva, proč zrovna já, můžu jumpnout? Ne, dobrý, zasekla se loď, pomůž mi. Jdu ti pomoct, vole, dělej. Ne, nechci. Tak nic, no. Drž to. Dobrý. Ty koko. No tak ty seš teda hodnej. Pojď mi pomoct. Ty či já to nevylezu. Tak držím. Jo, já mačkám Ečko, aha. Dělej, dělej. Však já držím. Dobrý. Co je ty kundo, les? Už se tady rozpadá loď, vole. Tak jsem rád, vole, teď se utrnej to druhý, ne, mě jebne. Dělej, dělej. Oh, epic moment. Konečně si něco udělal za celou hru. To jo, že ty neumíš být, vole, z lodě, já za to nemůžu. Okay? Celou dobu to bylo na mě? Jo, right. Don't cry, don't cry, man. Thank you. Musel jsem za tebe chytat ryby? Jo. Dome zdar, vole, tebe, tebe jsem si vůbec nevšiml, že jsi tady. Proto jsem ji chytil dřív jak ty. Jenom náhoda, jsem... náhoda. Pojď mi páme, tě. Ticho, jedem. Ticho. Piče, celý město, hej, tak to jsme plali dobře, ale. Takže by se to má něco na strsku tady někde, what the fuck? A já že zleva a najednou potřebuji napravý. No, tak jsi škár, vole. Jedno, jedem. Stane se, že jo? Když jsi byl špatný řidič. Ty jsi byl na píči. Počkej, nalivám si pití. Potřebuji najít lepší místo na bydlení. Co znamená told? Told není mluvit, ne? You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Ty kugo, z jaký Cadillac? To je určitě můj. A teď jsem přijel já. Myslím, že to není ani jednoho. Jo, je. To jsme přijeli my dva. To nevím, kde jsme vzali. Ne, čorli. Jako všechno. Ne, to je ještě příběh tam z toho, co se stalo, než šel do vězení. Vidíš, že on pracoval pro něj, vylečům. Ne, tak ten napravo pracoval pro tady toho. Looks about right. Co určitě něco stane, klasicky. To jasně, přijdu Benga, vole. I think. To jsi ty, nejsi, ne? Ne. Já jsem Vincent. Ty jsi chcípl. Vincentos. Tak už něco se stane, no. What do you think? To byl Arabic pohce. Máme zlatou gun. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Give me the case. What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo. A vidíš, Leo? Krisa.
It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase. On mu tu gun ani nev... Ty jsi mu ani nevzal tu gun, vole. A co jsem měl dělat? Jdeme mu ji vzít, ne? Jsem rád, že jsem se... Vidíš, kolik toho přežiju? Aspoň. No, asi je vystřelit, takže proto asi byl ve vězení. Next thing I know, I'm surrounded by cops. Vzal ses, vole. I'm sorry. Takže to hodil na mě, no. Jo. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. Je to tady. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Let's go. Klasicky. Hned ví, vole, kde se nakupuje. Když se ukrývají, tak... Don't go too far, Alex. Když se ukrývají před tím typkem, co zastřelil toho typka, že? Jo. Mom? Mom! Here is that. What is it, honey? What's wrong? What's wrong? Hmm. Oh shit. Alex. Shit. Alex si zdrhne, vole. Proč jsme v tom letadle, vole? Já nevím. Může tady, že budeme pokračovat tady v tom, vole, že budeme střílet někoho. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't okay. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. Ne, Pajko, nemůžeš, protože máš covid. Až nebudeš mít covid, tak můžeš hrát Valorant. Jasný. Still is. No matter what. That's just how it is. Sounds great.